Uganda je zemí kávy. Do budoucna má vysoký potenciál. Je zde bezpečno, mluví se zde anglicky, má na zvěř bohaté přírodní parky, vysoké hory s aktivními sopkami, na ryby bohatá jezera. Winston Churchill označil svého času Ugandu za perlu Afriky. Za perlu tohoto kontinentu. Po získání nezávislosti procházela Uganda několika těžkými obdobími za vlády různých diktátorů, ale v současné době je stabilní zemí. Projíždíme jednou vesnicí v Ugandě a děti nám tady krásně zaspívali. To je suprové. Vzdělávání ve státních základních školách v Ugandě je bezplatné. Ve státních školách je však nedostatek dobrých učitelů a přebytek žáků. Úroveň vzdělávání ve státních základních školách je obecně horší. Šanci na kvalitní vzdělání mají děti ve školách soukromých. Uganda není velká země, ale i tak se může pyšnit mnoha různorodými národními parky s pestrou florou a faunou, včetně takzvané Velké pětky. Tyto národní parky v Ugandě nabízí vše od savan přes lesy, deštné pralesy, jezera, močály a hory. Jsou zde četná jezera a bažiny s plameňáky a stovkami dalších druhů ptactva. Je tu deštný prales i savana, poskytující domov stovkám druhů savců, například buvolů, slonů, hrochů, antilop, kobů, stromových lvů, šimpanzů a dalších primátů. Queen Elizabeth je druhým největším národním parkem Ugandy s rozlohou 1978 km čtverečních. Park leží v jižní části pohoří Rwenzori u hranic s Demokratickou republikou Kongo. Samci paviánů měří asi 70 cm, váží 24 kg a ocas mívají dlouhý 56 cm. Kdežto samice bývají veliké jen 60 cm, váží zhruba 15 kg a délka jejich ocasu je 48 cm. Po březosti trvající 180 dnů samice porodí převážně jen jedno černě zbarvené mládě o váze zhruba 1 kg, které je kojeno 12 až 14 měsíců. Pokud mládě uhyne před odstavením, samice je většinou schopná zabřeznout dříve, jinak jsou intervaly březosti 1 až 3 roky. Samice si většinou vybírá samce a tomu dává najevo připravenost k páření. Pokud si ale tohoto náznaku všimne silnější jedinec, prosadí se k páření sám.
Unikátním zážitkem je plavba po kanálu Kazinga. Kazinga je 40 kilometrů dlouhý kanál, který spojuje jezero Georgovo a Edwardovo. Z lodi lze pozorovat zvířata ve vodě i na břehu. Slon africký je savec z řádu chobotnatců. Je to největší suchozemský savec, dorůstá výšky až 4 metry. Vyskytuje se roztroušeně v celé Africe. V dřívějších dobách se prokazatelně vyskytoval na celém kontinentu v mnohem hojnějším počtu. Hmotnost slona činí okolo 6000 kg u samce. U samice 3000 kg. Průměrná výška samce je 3,2 metry, samice 2,5 metru. Samice je březí 22 měsíců. Maximální rychlost slona je až 40 km v hodině. Dožívá se 60 až 70 let. Sloni savanoví v největším parku Murchison díky dobré ochraně prosperují a jejich počet se za 15 let zdvojnásobil, takže se v současnosti místní populace odhaduje na více než 1500 jedinců. Hroch je považován za absolutně nejnebezpečnější africké zvíře, které ročně zahubí víc lidí než lvy a levharti dohromady. Hroch je jednoduše extrémně agresivní zvíře, které napadá nejen lidi, ale i čluny a jiná zvířata, včetně krokodýlů. Hroši se dožívají 40 až 50 let. Díky jejich přizpůsobení se životu ve vodě jsou jejich oči, uši a nozdry posazeny vysoko na hlavě. V přírodě mladým hrochům hrozí nebezpečí především od krokodýlů, ale také od dospělých hroších samců. Před nimiž matka mládě zuřivě brání. Lev je po tygrovi druhá největší kočkovitá šelma. Hlavním a určujícím rysem levých samců je jejich hříva. Délka jejich života je 15 až 16 let. Buvol africký, nepřesně označovaný také jako buvol kaferský, je mohutný bíložravec z afrických savan. Jeho domovinou jsou rozsáhlé oblasti na jih od Sahary. Hmotnost buvola je 300 až 900 kg. Doba březosti 11 měsíců, délka dospělého buvola je 2,5 metru. Levhart skvrnitý, či pouze levhart, je velká kočkovitá šelma. Maximální rychlost běžícího jedince je 58 km za hodinu.
Přirozeným prostředím pro žirafy jsou suché savany a otevřené pláně s řídkým stromovím. Někdy se však vyskytují i v polopouštích nebo naopak v řídkých lesích a v buši. Žijí ve smíšených skupinách v počtu 10 až 70 jedinců. Samice s mláďaty pohromadě se samci. Díky zhruba 45 cm dlouhému jazyku, šikovné stavbě páteře a ohebným nohám může žirafa dosáhnout na velké množství potravy. Dlouhým jazykem si přitáhne větev, poté oddálí hlavu a tímto pohybem si s pomocí hřebenovitých zubů schrábne listí. Tuhý jazyk jí umožňuje strhávat větvičky a listy i z trnitých stromů, jako jsou akácie. Prase bradavičnaté má šedé až hnědočervené zbarvení. Většina těla je lysá nebo porostlá jen řídkými štětinami. Na hřbetě jsou štětiny dlouhé a vytvářejí zřetelnou hřívu. Hlava je velká, má široký rypák, velmi dlouhé vzhůru zahnuté tesáky, dorůstající u kanců délky až 60 cm. A po stranách hlavy má dva páry výrůstků, podobných bradavicím. Nil je nejdelší řekou Afriky a historicky byl považován za nejdelší řeku na světě, ačkoliv se ukazuje, že řeka Amazonka je o něco delší. Spatřit zde můžete krokodýly, slony, buvoly, opice a samozřejmě mnoho druhů ptáků. Jednou z hlavních atrakcí parku jsou Murchisonovy vodopády, které patří mezi nejhezčí v Africe. Krokodyl západoafrický je druh krokodýla, často zaměňovaný s větším a agresivnějším krokodýlem nilským. Ve srovnání s ním je krokodyl západoafrický menší. Dospělci dosahují obvykle délky od 1,5 až 2,5 metru. Krokodyl obecně preferuje laguny a mokřady v zalesněných oblastech. Krokodýli pojídají mršiny, ale čerstvému masu dávají přednost. Na posezení dovedou spořádat neuvěřitelné množství potravy, ale dokážou velmi dlouho hladovět. Dneska navštívíme další park v Ugandě. Je to park soukromej, jdeme jí nosorožce, tak se zdravej, kolik tady bude. No, uvidíme. Ziva je soukromá rezervace v Ugandě.
byla založena v roce 2005 za účelem opětovného vysazení nosorožců jižních ve volné přírodě a je jediným místem v zemi, kde lze tyto ohrožené tvory ve volné přírodě pozorovat. Tým, čítající přibližně 78 strážců parku, dohlíží na nosorožce 24 hodin denně 7 dní v týdnu, aby zajistil jejich bezpečnost v útočišti o rozloze 70 km čtverečních. Nosorožec dvourohý, nazývaný někdy též nosorožec černý, je společně s nosorožcem tuponosým zástupcem nosorožců v Africe. Je bíložravec. Populace nosorožců dvourohých se vyskytuje zejména v afrických rezervacích. Jeřáb královský doslova stvrzuje svou elegancí a zlatými pery na hlavě své druhové jméno. Ve své domovině v rovníkové Ugandě je váženým druhem zvířete, které mají Ugandané ve znaku i na bankovkách. Svým vybavením převyšuje naše škola standard většiny okolních venkovských škol. Naším úmyslem nebylo vybudovat elitní školu dle evropských měřítek, říká ředitel školy. Čím se však naše škola na první pohled odlišuje, je upravenost budov, výzdoba tříd a nadstandard v podobě vlastní studny, zděné kuchyně či samostatné jídelny. Zaměstnáváme kvalifikované učitele, které podporujeme v dalším rozvoji a vzdělávání. Česká nemocnice svatého Karla Lvangy je nemocnicí pro chudé. Těžiště práce spočívá v léčbě nemocí, které trápí velkou část populace. Lidé často umírali na nemoci, které dnešní medicína dokáže snadno léčit. To se díky české nemocnici daří měnit.